František Kungu využívají variability na útoku, tentokrát se ke slovu dostal František Kalas a srovnává na 1-1. Přetlačová na saku, úspěšnější Jiří Doubrava, Východočech, Parvák Šacungu. Tomáš Souček teď nesrovnal mířidla v souboji s blokující Jiřím Doubravou. 3-1 pro Benešov. A teď naopak Libor Chytr příliš zariskoval při podání a Sparta Čelákovice snižuje na 2-3. Po zívnění jsme viděli, že František Kalas stále disponuje značnou výbušnou silou ve své pravé noze. A opět Jiří Doubrava postavil zeď v útoku soupeře 5-2. Jsem chtěl říci další úspěšný blok, ale ono to ještě bude sporné. Míč po bloku skončil v závězí a tím pádem bodují Čelákovice. 3-5. Sparta Čelákovice snižuje na 4-5. Padající list z nohy Františka Kalase. Záludnost tohoto kopu tví jeho skrytí až do poslední chvíle. Teď naopak Polaři Šacungu nedokázali pokrýt útok soupeře a běží z toho Michal Belucek a jeho partiáci. 5-6. Když to nejde silou, jde to ještě větší silou, řekl si František Kalas a získal se vývo. A Lukáš Souček se inspiroval při soudnímu úvěry Šacungu a Vyslal na soupeře 6-7.
A opět Lukáš Souček úspěšný na útoku, srovnáno 7-7. Sparta Čákovice se zvedá. Žádám statistiky, aby zaznamenali aktuální čas na TV Komu a vystřihli tento moment. Úvod tohoto setu se vyvíjel lépe pro Šacung, ale teď za delší konec tahají Čelákovičtí 8-7 a Michal Doucek na podání. Klepák z metru a z tak nízkého, no já nevím, jak bych vám to popsal, prostě to se musí vidět a hlavně to se musí umět. 8-8 v Reči Kalas. Oplývá značnou destruktivní silou. 9-8 pro Sparta. Ivor Chytra pravidelně vyzývá Františka Klase do útoku a ten jeho výzvu přijímá taktéž železnou pravidelností. 9-9. První sada je historií a jdeme do setu druhého. Podává Michal Doucek. Důrazná smeč Jiřího Doubravy našla svůj cíl 1-0 pro Šacu. Pojď.
Pekel, Lukáš Souček, Mezeru v obraně soupeře a využil toho k zisku prvního bodu. 1-1. Následně ale drobné zaváhání Michala Doucka na servisu. A Šacun tak bezpracně získává druhý bod. Zde ve stísněných prostorách Českobrodské arény nacházejí značného uplatnění klepáky všeho druhu a Lukáš Souček toho využívá, srovnává na 2-2. Těžká pozice pro Jiřího Doupravu. Čelákovice vedou 4-3. Mnozí z vás se diví, jak to ten František Kalas dělá, že z takovýchto pozic dokáže skórovat. Pusťte si zpomalý závěr na TV Komu anebo na YouTube Michala Němce. Další dělovka Lukáše Součka, 5-4. František Kalas tentokrát ten nekrytý blokem a umístil svou ránu přesně do nůžku čelákovické poloviny kurtu. 5-5. Připomínám, že výhodu zisku první sady mají na kontě čelákovičtí. Znovu Lukáš Souček natlačil dvojici Chytra Kalas až na plot Českobratské arény, ale Šacům by to nebylo nic platné. 6-5.
nenápadná pozice a František Pelás z ní dokáže vyšvihnout bod jako nic. 6-6. Vynikající údery na obou stranách. Velice, kterou vyslal Lukáš Souček, získává 7. bod. Už to vypadalo, že Lukáš Souček dokáže zablokovat Františka Kalase, ale ten vytáhnul další magický úder. 7-7. Lukáš Souček, když bych měl sledovat jeho statistiku v tomto setu, byla by čísla velmi vysoká, 8-7. Když zámezí, hráči Šacungu reklamují teč, ale Lukáš Souček říká, že si není této teče vědom. A nespozorovali ji ani sudí a tím pádem je situace jasná a velký bod pro Spartak Čelákovice. Šacung si vedl rychlý čas. Spartak Čelákovice je jediný podík od zisku bronzové medaile. Ale Šacung Benešov má ještě spoustu S v rukávu a bude chtít zabránit této eventualitě. A jedno z těch S, kdybych, že to bylo S-o srdcové, vytáhl teď František Kalás, 8-9. Opět diskuze rozločí. Míč pro Spartak Čelákovice. Černožlutý vítězí a získává i bronzovou medaili. Nástupní vítězů tak uvidíme. Ale opět je družstva si zaslouží váš potlesk. Vynikající požádáme, pánové, a díky vám, že jste vytvořili.